Hej, to vypadá fakt dobře, teďka se teprve to víc odhalilo. Tak to ani nestartuje, kámo, jak to sem přivezli, dobře no. Ale hochu, tak jako nepotřebuješ turbo, ne, na co? Já jsem si to chtěl hodit do Volva, jako ty kráso. A oni na to přišli, jo. Čiže čau, já jsem se nečekal 11 z Gamekeepers se zatá a já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Car Mechanic Simulator 2021. Každopádně vás všechny vítám u Car Mechanic Simulatoru 2021. Jedná se teda o demo, protože Car Mechanic Simulator 2021 vyjde někdy v průběhu roku, ještě to nebylo přímo upřesněný. Každopádně další díl Car Mechanic Simulatoru máme konečně tady, tak jsem zvědav, co nás tam všechno čeká. Uvidíme, jak dlouhý bude to demo, určitě tam budeme mít možnost prozkoumat nějaký prostě první části té hry a prozkoumat nějaký nový mechaniky a tak dále. Takže uvidíme, jo. To Diablo v menu, za to je jedno velké plus. Jo, Lamborghini Diablo tam celkem dost na něj různých screenech předtím ukazovali, tak třeba se tam dostaneme brzy k tomu, abychom tam mohli se hrabat v Lamborghini Diablo. Uvidíme. Tak jo, každopádně jdeme na to. Dáme si novou hru. Samozřejmě Syneček 11. Tak. Dobrý. Tak. Já nevím, jestli chci dělat tutoriál. A tak dobře, no. Tak, okej. Okay. Jo, takhle to vypadá, kamo, ale vypadá to jako docela zajímavě, tohle samozřejmě teď jak to vidíme takhle do bíla, tak to je kvůli tomu tutoriálu, který tady máme teďka zahájený, jinak to samozřejmě bude normálně vidět, ale teda předpokládám teďka prostě, aby jsme v tom tutoriálu měli hezky přehled, tak to tady máme takhle vidět, OK. Takže půjdeme jasně k telefonu, nějaký zakázky, to bude asi hodně podobné jako v tom předchozím Car Mechanic Simulatoru. Vypadá to jako by na první pohled fakt jako hodně v pohodě, teda hodně v podobně. OK, takže nějaká první zakázečka, co tady máme, dobře. Tak první věc, co tady je i teďka nová, právě v Car Mechanic Simulatoru 2021, že tady můžeme doplňovat prostě, já nevím, třeba tadyhle budeme muset asi zřejmě doplňovat no třeba nemrznoucí směs, že jo, budeme muset doplnit, nebo tady budeme muset doplňovat třeba brzdovou kapalinu, nebo budeme muset prostě doplňovat různý další tekutiny, takže to bude v tomhle, to je třeba nový, protože to se v tom předchozím Car Mechanic Simulatoru nijak nedoplňovalo, ani neřešilo, takže to je jedna z nových věcí. OK, takže můžeme jasně otevřít uzávěr, tak a můžeme dolít teda směs do ostřikovačů. Pěkně, pěkně. My to tam můžeme doplnit, dolít, tak dobře, jasně. To jsem možná nemusel toho dát tolik a dobrý. Protože oni chtějí ještě víc, jo. A tak jo, dáme ještě víc, ať to teče ven pořádně, že jo. Můžeme to přelít? Můžeme to skoro přelít, dobře. OK, tak já to dám takhle. Tak a teď to teda máme zase zvednout, dobrá. Jo, ale vypadá to jako líp, co se týká některých těch textur, jako některé věci jsou fakt podobné, ale hlavní jde asi spíš o ty funkce, uvidíme potom, jak bude vypadat celá ta dílna mimo ten tutoriál. Proč je všechno bílý, to je protože to je tutoriál, tak aby nás tady nemátly ty věci okolo. Teda aspoň si to tak myslím. Tak, jasně, teď asi budeme teda vyměňovat olej, takže v tom ten tutoriál nás tady provede nějakýma prostě základníma věcma, jasně. Abychom věděli, jako, jak se potom dělají, tak, dobře. Takže klasika, tak jasně, vyměnili jsme olej a teď se teda musíme podívat, jo, tady je ještě olejový filtr, počkej, proč nás to vede, kámo, takhle? Jo, vlastně dobrý, jo, vlastně, já je v pohodě, dobrý, je to vlastně v pohodě, až těže nás, já jsem se lekl, že by, proč kdyby po nás chtěli třeba doplnit prvně ten olej a pak vyměnit ten olejový filtr, tak jako to, ale ne, dobrý, je to v pořádku, tak, takže my jsme tadyhle, jasně, teďka tam teda namontujeme ten novej olejový filtr, v pořádku, ten teda to jsme teďka nemuseli kupovat, ale jinak předpokládám, že budeme kupovat, ano, takhle to máme dobrý, v pořádku. Tak a můžeme dolít tedy samozřejmě, tak dolít olej, jasně. Tak nevím, jestli nás to nějak zastaví, jak to bylo v tom předchozím, že se to nahne samo potom, aby jsme, jo, takhle no, takhle poznáme, že to je plný, že to nemusíme nějak odměřovat special, OK. Tak, co se týká kola, tak se podíváme, co tady budeme muset to udělat, jo, sundáme kolo, OK, mrknem, je to celý nějaký zrezlý, klasika, dobře. A jo, my budeme asi vyměňovat, OK, tak,
Tak tohle je podobný, jako jsme měli, schodíme teda pneumatiku. To je podobný, co jsme měli v tom předchozím Car Mechanic Simulatoru. OK. Tak jsme to sem jenom hodili. Tak zase můžeme teda pobrat a asi zřejmě... Jo, teďka... Tam hodíme akorát novou pneumatiku, co jsme už tady měli, teď jsem nemusel kupovat, už jsme tady jakože měli. Dobře, dobře. Tak ji nahodíme. OK. A můžeme, jo, teď ještě musíme vyvážit to kolo musíme vyvážit, dobré. Tak jo, to dám, co? OK, tak tohle je nový, že tady vyloženě něco i musíme dělat. Takže my musíme, jo, takže my to musíme otočit takhle do toho místa, podle mě. Jo, takhle, aha. My to otočíme takhle vždycky a pak to potvrdíme. Jo, a tím se nám to vyváží, to je docela dobrý, aspoň to je jakoby nějaká interakce s tím, že to prostě tam jenom nenecháte. Tak to je docela fajn. Tak, proč ne? Tak, jasně, hodíme tam zase kolo. OK. Ale jo, i ten grafický posun je docela vidět. Jako minimálně na tom světle a tak. Teď teda ještě asi druhý zase. Ať si to zopáknem tady v tom tutoriálu, nebo budeme dělat ještě něco dalšího? Ne, OK, ojka, ještě. Tam do toho budeme víc teda hrabat. OK. Jo, asi zřejmě tlumiče, jasně. OK. Bude muset by mě to na první pohled vidět. OK. Takže to asi bude muset, jasně. To se rozdělat, OK. Tak a když tak můžem, jo, teď už to můžeme teda vzít. Nevím, jestli nám tady ukážou vyloženě nákupy, ale to si když tak potom vyzkoušíme tam. Přímo v té kariéře, to když tak můžem. Každopádně tady teda asi už ty jednotlivé součástky už máme. Od začátku v rámci toho tutorialu, abychom se tam nemuseli zdržovat. Tak jo, hodíme to tady zase. Tak já to trošku speedrunnu ten tutorial, ať si ho jakože tam můžeme třeba na tom ukázat nějaký ty nové věci, ale ať pak hlavně jdeme na tu kariéru, přímo. A uvidíme, kolik tam třeba budeme mít zakázek v rámci toho dema nebo tak. Jo, teď už to můžeme jako dokončit, OK. Takže tady pak vidíme nějaký ten klasický přehled, jasně. A co tady máme a můžeme teda to jasně potvrdit, že to je v pořádku, že to máme hotový. OK. Tak jo. Tyhle, ty jsem to potvrdil, jsem to ani nečet. To nebylo nic podstatného určitě, to nebylo nic podstatného. Určitě ne, a teď nás to možná hodí už do kariéry. Optimalizace to uvidíme, hele. Ale zatím si nestěžu, ale tak já mám RTX 2070, tak ještě aby se to sekalo. Tak, OK, jasně, in the demo we would like to show some new features, demo includes. Takže nějaký dvě mise tady máme teda s dvouma novýma autama, OK. Tak uvidíme. Co tady všechno budeme teda mít. Každopádně teď jsme, hej, to vypadá fakt dobře, teďka se teprve to víc odhalilo. A to vypadá fakt jako dobře, tady, že máme i takhle exteriér. Pěkně, cool. Pěkně, no dobře, ta vegetace, tam by se dalo třeba něco vytknout, ale jako jinak, ale tak to není věc, na co by se to zrovna úplně jako zaměřovalo. Tak jsem zvědav, jak to tady bude celkově udělaný. Tak jo, takže já tady zajdu dozadu. Jo, jestli tam budeme moc vyloženě takhle chodit jako ven a dovnitř, aniž bychom tam museli mít nějaký loading strašně a rovnou bychom tam mohli takhle projít, tak to bude super. O, oh, OK, tam takhle sice to přepnutí, ale super, jo. A vypadá to dobře, vypadá to dobře. A do toho teda můžeme takhle být rovnou ven, to je dobrý, to je cool. To jsem zvědavý, jak to bude udělaný s těma autama. Wow, tady máme tady jednotlivý nástroje, úplně brutální, skvělý počítač samozřejmě, kde máme zase nějaký klasický stránky a server, kde můžeme teda nakupovat nějaký součástky a tak dále. No a já předpokládám, že můžeme, jo, tady máme nějaký ty různý nabídky, jasně, nebo respektive různý ty zakázky, co můžeme tady splnit, OK. Dobře, tak to zkusíme. Uvidíme, kolik tam to bude. Takže tohle auto, co nám tady přivezli ty krásné další první objednávku, koukám tady na tohle auto, co tu máme, to je možná nějaký auto, co můžeme dávat dokupy potom. Tak to můžeme taky když tak zkusit, jestli to bude. A máme tady dokonce i naší odtahovku, nevím, jestli s tím můžeme to nějak interagovat víc, ne, to je asi jenom jako dekorace, škoda. Každopádně, já zkusím schválně, jestli tam můžeme prostě jenom naskočit. Move the car, to asi nebude moc tady jen tak popoje, to bylo super, kdybyste by vyloženě fakt mohli jako úplně v pohodičce to řídit. Start the car, drive the car? To nemáme k dispozici v demu, škoda. Tak to bude až potom v plný verzi. Ale můžu to nastartovat aspoň. OK, tak to ani nestartuje, kámo, jak to sem přivezli, dobře no. Tak to není úplně dobrý, OK. Tak to není úplně v topu tohle auto.
tak to jo, no, jak jako pěkný, ne, není to odřený nijak, lak zachovaný hezky, každopádně uvidíme, jak to bude vypadat taky vnitř, to je hlavní. Tak, jasně, já to teda hodím asi na první ten zvědák, tady máme ty krásy všechno možný, třeba car wash, tady máme, to je taky novinka, že můžeme umít to auto dokonce i. Tak, já bych se možná úplně prvně měl spíš podívat na jako informace o té zakázce, co tady máme teda vůbec jako udělat. Ta, jasně, takže celkově brzdy například a ok, no tak to bude pár těch věcí. Já mám takových, mám taky pocit, že dokonce snad přidali i v tomhle Car Mechanic Simulatoru nově, že tady můžeme mít konečně i naftový motory, protože my jsme tady vždycky měli jenom benzín. Tak mám pocit, že to tady udělali nově. Nevím, jestli se tady nějakým způsobem třeba budou řešit i elektromobily, bylo by to taky fajn, asi by to tam stálo za to, kdyby to tam taky bylo daný. No nicméně, každopádně, já to asi teda hodím na ten první zvedák. Proč ne? Umyj to svoje, ale bacha, aby se ti nerozpadlo, jakoby jo, no. Když se na to počkej, já to schválně zkusím, dobře, já to schválně zkusím, jestli to půjde, jo. Car wash a schválně, jo. Ty kros. Hele, vyzkoušíme to, yes, máme tady. Ne, já jsem to chtěl umít, to je škoda, ty krása. Tak to se těším na tu plnou verzi potom. Ale pak můžeme teda toho dělat docela dost, jo, tady. I co říká čištění a tak a dávat to dokupy celý. Tak to bude super, to se těším. Tak, no každopádně já to teda asi rovnou nějakým způsobem prozkoumám, jo, tady jako všechno vidíme, jak to na tom je, takže já to asi rovnou zvednu. Zvedem to teda? Tak. A pak jdem na to. To je super SPZka úplně. Tak, já budu muset se ještě jednou podívat na ten examination. Ačkej, máme nějaký nástroje tady teďka. Jo, akorát, že můžeme vystát ty kapaliny. Ok, tak to asi je tak jediný. Každopádně, ok, já myslím, že můžeme, no jasně, ignition coil, já to rovnou vyhodím. Tak, super. Doufám, že to bude Tesla DLC, hlavně Cybertruck. To by bylo zajímavý, to by bylo hodně zajímavý. Proč ne? Tak, předpokládám, že budu muset teda ty součástky teďka koupit. Takže, počkej, jestli to je tady v tom. Jo, pozor, my to máme, ne, teď to mám daný na všechny. Tady to teď není. Čili takhle, že by to bylo v jiném shopu. Main shop, interior tire, to by mělo být tam, podle mě, počkej, electronic shop, že bychom to měli tady? Jo, tady, přesně, tak to mám takhle přímo rozdělený. Teď nevím, jestli byly čtyři, myslím, že jo. A můžeme to tam nahodit. Tak, tady to máme takhle vyloženě rozdělený tam. Dobře. Tak já to vyměním všechno. Ať to máme ready, pěkně, tak. No, když už tam dali tu otávku, mohl by si jezdit přes načítání buď pro tak, nebo pro opravy mimo dílů. To bylo docela zajímavý, no, i takovýhle věcičky, proč ne? Jako oni tam ještě samozřejmě spousta věcí bude přidáno v té plné verzi, ale většinou už se tak jako ví a to by tam bylo napsané, že to třeba přibude později, ale třeba tam s nějakým způsobem tam s ním budeme nějak moc interagovat, to uvidíme. I preventivně vidíme, jak poskytovat první pomoc. Kdyby náhodou jsme něco podělali, kdyby bylo nejhůř, ok. Jsme si třeba pustili, nevím, auto na nohy nebo něco. Tak dobře, co tam ještě teda potom jsme měli udělat? Já se radši podívám na ten, na tu zakázku, ať to vidíme. Jasně, ignition coil už máme pořešený, takže teďka asi hlavně pořešíme brzdy. A ok, dobře. Já se ještě podívám, jak jsme měli možnost teda examination mod dát víc. Tak já to můžu víc jako prozkoumat ještě. Ale ono to víceméně asi většinu těch věcí jako přímo tady uvidíme. Jo, já můžu takhle jako zkoumat vyloženě, co se toho motoru týká takhle dokola. OK. Abych tam jako viděl veškeré části, ještě mi to dává XP, takže se to vyplatí dělat už jenom z toho důvodu. Protože nám to jako tady rovnou hodí XP, proč ne? Tak já to celý prozkoumám, proč ne? A zadní nápravu ještě radši taky zčeknu, ať to aspoň. Ale hodí nám to XP, takže se to určitě vyplatí dělat, proč ne? Teď co by udělal ten týpek, kdyby se mu to prostě přelakovali na jinou barvu, mě tak napadá. Třeba by mu to nevadilo, počkej, já to zkusím. Ale já to zkusím jenom jako pro zajímavost. Co by asi udělal, kdybych to prostě hodil s... Ale ono to možná nepůjde, tyjo, tady jako v tom demu. Já to zkusím. Já to zkusím. Ne, o to nejde, škoda, tak to bude až v první verzi zase, to je škoda, protože to bude docela zajímavý, budeme moc potom jako nalakovat celkově jako to auto. Ta chuze je nějaká zádna, tady teda tak, s takovýma jako když zásekama, každopádně to možná ještě doladí. Ale jako, to jsem pak zvědavý na to lakování tady. Lakování se tady určitě hodí.
Máme tady teda přímo takhle lakovnu vyloženě. Special, takže to tady celkem rozsáhlý, když to tak vezmu. Tak, tak asi ty další věci si teda budeme moc ukázat až potom v té plný verzi. No nicméně, dobře, já to jdu teda konečně rozdělat pořádně. Jo, no já prostě schodím asi zřejmě. To budu muset tak jako tak. Schodím kolo. Tak. No jasně, brzdový destičky, jasně. Tak, počkej. Schodíme. Ať to má hezký nový, krásný, nádherný, že jo? Tak. To už to mělo hodně špatný, 13%, jo? No, tak to asi udělám jako první a myslím si, že jinak asi nic, ale oni tam ještě něco psali, myslím, že v tom seznamu, že ještě něco budeme muset, pokud se nepletu, vyměnit. Jestli to nebude ještě zjistit na té zadní nápravě, ale to je rot. To já myslím, že tak to by se mělo mít. Počkej. Jo, tady už to vidím, jasně. Tak to je jasný, tak to bude muset taky vyhodit. Tak. A to bude asi na obou stranách, předpokládám. No jasně. Tak to je úplně váj zrezlý komplet. Tak, jinak to má docela v pohodě, jinak jako všechno docela dobrý, ale pár částí se tam našlo. Tak jdeme teďka nakupovat, takže to bude asi v tom hlavním. Tak, auto tarot, takže koupíme dvě, dobře. Možná, že tam je pak nějaká množstevní sleva, kdo ví. Kdo ví, kdo ví. To jsem se řekl, že to auto zmizelo, já jsem to dal na ten druhý zvedák, tak to jo, no. Takže auto tarot tam hodíme teda, tak, na obě strany, ještě to musím utáhnout. Tak, na obě strany, tak, dobrý, utáhnem, tak, krása. Pak musím teda ještě, jo, pak tady musím teda break disk ventilated, ok, já se podívám rovnou asi do toho inventáře, jak to vidím tady. Jo, takže break disk ventilated dvakrát a break pads, ok. Dobře, takže jdeme zase k tomu super kompu. Break disk ventilated dvakrát a break pads taky dvakrát, tak, dobré. Hodíme to tam krásně nový, tyjo. Tak bude spokojený. Takže se tam budou dělat zase prohazovat nějaký součástky. Jako jsme dělali v těch starých Car Mechanic simulátorech, ty krása. Úplně, že tam třeba jako to hodíme z jiného auta, počkej. Ne, úplně. Ne, počkej, kam jsem to dal? Já jsem to vlastně dal do té myčky, co? Takže ani nevím, kam, kudy se tam jde do té myčky, no to nevadí, ale mohli bychom to třeba nějakým způsobem tam vychytat a z toho Volva starého dát nějaký díly do tohohle, že jo? To by bylo úplně nejlepší. Tak. Dobré, hele. Hodíme to sem. Tak. Brake pads taky. Tak. A ještě kolo teda. Hodíme to sem. Tak. Myslím, že kola nechtěl vyměnit, nebo pneumatiky třeba taky ne. Pokud se nepletu, takže brake pads asi vzadu akorát, už jenom. OK, a pak teda tu bude muset ještě tam asi jako víc zasahovat, každopádně, jo, tak tadyhle já si to jenom zčekuju. Bychom viděli, zase na to hodí XP, že jo. No, tady je to vidět už, že to je v high, tak to jenom doprozkoumáme. Tak, schodíme teda kola. Co? Lol, počkejte, poprvé, že to, oho, OK. Vedečko, ty kráso, a jedeme, jo. OK, tak to jsme třeba, tak tohle je fajn detail. To jsme třeba u toho předchozího Car Mechanic simulátoru vůbec neměli. Tak to pěkně. Tak, teď ještě já musím počkej koupit ještě nový vlastně. Tyhle jsem to mohl koupit možná výhodnější sadu tam úplně. Nevadí. Tak, ale schválně, když koupíme víc, jestli tam je větší sleva na to. Kam množstevní, dobré, tak asi ne. Tak možná, že ta sleva 15%, tak to je jako na základě toho, když tam máte nějaký větší ability potom a tak. Tak to možná spíš těžko říct. Tak, tak já to tady akorát teda. Hodíme destičky, jasně. Tak. A bude to mít komplet nový, hezky. Super. Tak, dobrý. No a teď už jenom. Ještě asi na druhé straně. Jsou nějaký potřeba, předpokládám. Jsem se vlastně na, ale jo, to je jasný, že to bude potřeba. Stejně by se správně měli měnit na obou stranách, tak to uděláme, ono to i je potřeba. Tak, dobrý.
Tak, ještě kolo teda, na to si nijak nestěžoval, to mám prej údajně v pohodičce, takže je dobrý. No a ještě tam bylo pár věcí, to pak musíme poladit, myslím, že. Tak, já se na to podívám. Tady už jako víceméně všechno je potřeba, ale tady toho bude teďka vícero asi, tak já to zkusím jako proskoumat ještě. Jestli to tady nějak jako víc a všechno prostě, co bude moc proskoumat, tak proskoumám, protože víte co, free XP se prostě hodí. Ne všechno můžem úplně proskoumat, ale jako z toho, co můžem aspoň, tak to proskoumám. Ať víme, když by šel jutro nějaký šroub, no ty krásu, to by bylo fakt super, to by dopadlo. Tak a my jsme tady teda teďka měli wheel hub bearing a ok, tak doufám, že to tam nikde nemysnu. Určitě samozřejmě vůbec ne, že jo. Já jim to tady zase rozkuchám celý a oni budou určitě hrozně rádi, že jo. Samozřejmě jo, určitě úplně. Ale víte co, já to prostě rozmontuju celý úplně, že jo, celý motor prostě rozmontuju komplet, ne, oni budou úplně rádi. Budou určitě rádi. Fuel ray, ok, ty by měly být v pohodě podle mě. Tady máme turbocharger úplně, ty krása, zase berečko, easy, ale to je fajn detail. A jsem zvědavý, jaký tam budou potom ability, jako co by nám tam mohli nějakým způsobem pak jako pomáhat. To pak uvidíme. To já je možná stejně zase vyhodím ven. Tak a hlavně já jsem jako by měl ty ještě svíčky tady vyhodit. To jsem hlavně trošku pozapomněl. Tak to bych asi měl. A ta vinka asi budu se taky schodit podle mě. To pak uvidíme. Každopádně já teda ještě koupím svíčky. To bude zase v tadyhle, jak máme tu elektroniku. Tady koupíme 4 svíčky zase. OK. Tak, krása. Víš, kolik srandy jsem si užil s utrhými šrouby, aspoň v simulátoru bych vám to přál zažít. to jako věřím, no, to věřím. Hodíme tam, tak to by pak asi mělo být už v pohodě. Doufám teda. Tak, a já se ještě teda podívám, co pak posledního. Tu už jenom pár detailů, víceméně. Hele, já si to označím, to si vlastně můžu označit ty věci, co? Jsem zapomněl, úplně, že to vlastně můžu označit, to by bylo docela dobrý, jakoby no, protože na to jsem úplně zapomněl, očkej, tak to toho bude muset asi, to bude se trošku víc rozdělat tady, abych se dostal, ale jdem do toho. No tak, dobrý, jo, tohle se určitě hodí si to označit, protože tam pak vidíte přesně, co, kde máte na dokupy. Třeba to můžeme úplně jako strhnout, kdo ví, že jo? To zjistíme třeba ještě. Se uvidí. Tak, jo. 17 belt, ok. Tak ten rovnou hodíme novej, ať to máme. Tak to bude asi v tom hlavním obchodě zase. No počkej, ale teď který druhá je. Já se radši podívám, ať nekupujeme jako něco jiného, než co máme, tak to bude lepší. Jo, dobrý, takže tenhle, jo, dobrý tenhle. Tak, v pořádku. Tak já tam akorát hodím, pecka. Tak, super, super. Tak to tam hodíme, já myslím, že už kavr tam můžu dát, ne, asi jo, protože tady už... Čili co tam ještě potřeba hodit? Jo, jasně, tady jsem, ok, tak to tady asi už budu moct komplet zadělat. Jo, tak to můžu už, jsem to nemusel asi tolik rozdělávat tady, ale tak jsme se tam podívali, že jo, jak to máme zpracovaný tady. Můžeme si to rozebrat třeba komplet, že jo, a to rozebereme spíš to Volvo, lepší. Tak. O, dobré. Já vím, že když vyšel nově, myslím, že Car Mechanic Simulator, teď nevím, jestli to byla 2018, mám pocit, že jo, u nějakého Car Mechanic Simulatoru vím, že byl trošku problém s tím, že optimalizace byla jako fakt špatná, ale jako tady zatím jsem s tím neměl problém, no, tak uvidíme. Ale zatím mi to přišlo jako v pohodě. A toto jako hraju v QHDčku, tak uvidíme no. Tak uvidíme, čekaj, já to musím ještě tady. To bych asi se docela hodilo sem hodit. Jo, a já jsem nemusel, jako ty kola jsem nemusel nahazovat, když to teďka tak vidím. Tak jsem je zbytečně jako nahazoval vlastně. No to nevadí. Tak to je už vlastně víceméně poslední, co potřebujeme udělat, tak, ale já to musím bohužel teda asi. Tak hlavně, že jsem to tam tyhle teďka dával celý, já jsem si trošku myslel, že tam musíme ještě, čekej. A, dobrý, a, dostanu se tam, dobrý.
No jasně. OK, tak to je na první pohled vidět, že to bude potřeba vyměnit. A dobrý, to by mělo být, počkej. Jo, asi dobrý. Já se jenom podívám do inventáře, ještě jestli to máme vychytaný. We'll have bearing, jo, to je ono. Tak, to ještě teďka musíme koupit. A jo, dvakrát. No a to by podle mě mělo být pak všechno. No jasně, ty tam budu muset akorát zpátky nahodit, ale jinak jo, no. Jak by to mělo být asi všechno. Počkej, tohle bych tam taky celkem rád dal, jako. Dobrý. Tak. Když jsem zbytečně asi některé věci sundával, ale to nevadí. Samozřejmě profík, že jo. Tak. No, dobrý. Jo, aha. Jo, já jsem se nepřepozoril na ten instalační, dobrý, tak to já jsem si říkal, proč se tam nemůžeme ty krása nahodit. No, dobré. Tak. Brzdy dáme hezky dokupy zpátky. A bude to pecka. Tak, ať na nic nezapomenem, to by asi nebyl rád, kdyby se pak ani třeba nerozjel, že jo? By asi ho úplně nepotěšilo, předpokládám. Tak a mělo by to být ready podle mě, si myslím. Tak, jak to vypadá? Asi bych řekl, že všechno hotový. Jo, krása. Počkej, jo, tady máme ještě nějaký další. OK, to jsou additional task ještě, jasně, že máme vyměnit brzdovou kapalinu. Power steering fluid a potom teda ještě, no prostě všechny kapaliny musíme vyměnit. OK, OK, OK. Tak to můžeme, to není problém. Jasně. Tam vidíme i měrku hezky, tak já mu to dám takhle, ať tam má jakože trošku víc, ale ať to úplně nepřepálíme, tak všechno mu doplníme, ať to má úplně ready. Tak, no a dobrý. Tak, a kladící asi nepotřeboval, ne? Co tam ještě psal? Change steering, joha, ok, tak to jsem nemusel takhle, dobře, on to chtěl úplně vyměnit, ok, no. Tak to asi bude rozumný, no, počkej. Jo, jasně. Tak znova, no, tak jsme to zbytečně tam naplnili, on to chtěl úplně komplet vlastně vyměnit. No, to nevadí, to je v pořádku, samozřejmě. Tak až teďka teda, tak jsme to vyhodili úplně zbytečně, no to nevadí. To je detail. Tak, ok. Tak to máme. Super. Se divím, že tyhle věci nebyly v tom předchozím díle, když se na to tak dívám, ale fajn, že to sem konečně dali, jo. Tak. Change drain old and refill with new. Jo, a ještě brzdová vlastně. Tak to pak jo. Čkej. My máme brake servo. Jo, tak to jsem měl mít tady. Ale já to musím teda prvně zase vypustit. Tak. Jasně. OK. A teď teda brzdovku tam můžeme hezky nalít. Tak. Hezky, krásně novou. Tak. Vůbec jsem to nepřelil, samozřejmě vůbec ne. Já myslím, že jsem to úplně akorát, přesně. Tak. No, dobrý. Pěkně. Tak to máme. Myslím si, že všechno. Takže krásně splněný. Co? Hele, hochu, tak jako nepotřebuješ turbo, ne? Na co? Na co turbo? To je zbytečný. Na co by ti to bylo? Já jsem si to chtěl hodit do Volva, jako ty kráso. A oni na to přišli, jo. Tak nic, no. Tak máme smůlu, prej. Tak teda dobře, no. A tak jsme to tam museli hodit teda, no. Bohužel. No ale jakože... Super, super. Takže tím pádem teďka... To bychom měli a já se obávám, že tady asi už jenom jít na další. Yes, to je ta Supra, easy. OK,
tak tu by se možná mohli nahodit, jo. OK, ale pro dnešní videjko z Car Mechanic Simulatoru 2021 to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem, a pokud byste chtěli i další videjka, další díly z Car Mechanic Simulatoru, buď to až vyjde, nebo případně ještě něco z toho demíčka, tak určitě hoďte tady taky like a nezapomeňte si tady taky určitě hodit odběr, pokud náhodou ještě nemáte. No a samozřejmě v popisku videa máte všechny možné důležité odkazy, například na Instant Gaming, kde si můžete za výhodnou cenu zakoupit nejrůznější hry, případně můžete podpořit Car Mechanic Simulatorem Car Mechanic Simulator přímo nákupem přes Steam link, který máte taky v popisku videa. No a samozřejmě dále máte v popisku videa odkazy na další různé sociální sítě, samozřejmě na Twitch, kde živě streamu, takže doporučuji sledovat i streamy na Twitchi. No a potom máte samozřejmě taky v popisku videa odkaz na Instagram, kde můžete sledovat nějaké nejnovější příspěvky, dozvíte se tam o nových videích, streamech a tak dále. No a pak samozřejmě máte v popisku videa odkaz taky na náš oficiální GameKeeper.cz e-shop, který můžete checknout. Tak jo, já se s vámi loučím, uvidíme se, mějte se a čau.